Pořadatelé chtěli divákům dokázat, že box zdaleka není jen mužskou záležitostí, a tak hned v úvodním ze tří zápasů se představila Slovenka Patricie Anošijová, kterou vyzvala domácí Kateřina Kutálková. Talentovaná boxerka se připravuje ve Starém Městě pod vedením trenéra Chudoby. Abychom rádi nějak odejmuli z toho boxu takové to přesvědčení, že to je jenom box prostě pro chlapy a že ty holky to neumí nebo něco takového, aby se prostě podívali, že to může být takhle pěkné. Takže takhle se nám to povedlo letos konečně realizovat. Taky druhý ze soubojů byl v ženské režii a v hlavní roli další ze svěřenkyň kouče Chudoby, Linda Dostálková. Boxu se věnuje od svých 13 a připsala si například vítězství na mezinárodním turnaji v Německu. V domácím prostředí na ní čekala zdatná soupeřka Andrea Šírková ze Slovenska. Soupeřka měla natrénované, bylo to poznat, ale skvěle jsme si to užili a byla to exibice, nebyl to klasický zápas, takže myslím si, že ještě o to tam byla taková ta přátelská atmosféra víc a bylo to fakt superové. Boxerské představení v historickém centru Uherského Hradiště uzavřel souboj Petra Nimerfroha s Jiřím Flašarem. Kamarádi z téhož staroměstského oddílu se v provizorním ringu nijak nešetřili. Pokud tady není přítomný doktor, další tři bodový rozhodčí, tak by bylo takové přinejmenším neobjektivní vyhlašovat nějaký výsledek, takže proto jsme přistoupili tady k tomuto exhibičnímu způsobu, tak abychom vlastně především ocenili ten box a ten sportovní výkon. Šlo o exibice, a tak o body se tentokrát neboxovalo. Hlavní výhrou pro všechny účastníky byl potlesk početného publika.